směrem od Ostravy na Olomouc a Brno a Prahu. Průjezdný. Ano, přátelé, můžete vidět, že pan ministr, pan hejtman, i zástní hosté, včetně zhotovitelů, skropili vozovku. Takže v mých nesporných kvalitách chci furt blíže, to je kamera. Svědčí to, že byly pořízeno 10 takových nůžek, se kterými se otvíral a stříhaly pásky na otevření dálnice D47. Dostalo 9 řečníků od ministra dopravy počínaje, přes ty další, co tam mluvili, ti zbyteční. A o kvalitách mých svědčí to, že ty 10. mám já. Žádný jiný starosta, primátor nebo náměstek ne. Petržela, Hladké Životice. Pane Petrželo, mohl byste se krátce zmínit o tom, jak jste se vůbec přičinil o to, aby tato stavba byla, aby vznikla? Dělal jsem vše pro to, aby nebyla, to je pravda. No, zkusme se držet toho, co jste udělal pro to, aby byla. Když už, že jsem se neodvolával proti územním rozhodnutím a stavebním povolením, to znamená, když stát se zavázal, že bude plnit podmínky, které jsem na něho vymyslel, tak jsem upustil od těch obstrukcí. My máme zkrátka zhodnocenou vesnici a stát má, a já taky, konec konců dálnici. Výborně, děkuji vám, ať se vám daří. Osobního archivu pana inženýra Fajsa. Ať vítají Hladké Životice v Evropě. Hip, hip. Ne, my jediní jsme proti Evropské unii, my budeme samostatným státem, pracuju na tom.